No tak jo, nazdar parto, já vás vítám u dalšího streamu a tentokrát to bude ze hry Swag and Sorcery. To znamená, že si užijeme nějaké ty kouzlička a taky nějaký ten swag, jo, pořádný swag, aby jsme byli pořádně namástrovaní. Jedná se o hru od tvůrců, pokud se nepletu, Graveyard Keepera. Takže se máte na co těšit. Je to hra braná s humorem a myslím si, že by to mohlo stát za to. To ostatně uvidíme, jestli se pletu nebo ne. Bude to opět First Feel. V té hře jsem se dostával asi jak před hodinou. Takže jsem jenom zkusil, jestli běžela. A nechtěl jsem se kazit požitek z prvního hraní a chtěl jsem se o něj podělit s vámi. S mými nejvěrnějšími. Takže ať už se díváte záznamu a nebo jste tu online, jak se říká, tak si to pojďme užít. Dáme si save slot 1 a pustíme si nějaké to hezké intro. Once upon a time in a faraway fairy kingdom. A very wise king ruled. Náš král má brilliantní plán a nepotřebuje nějaké vysvětlování. Came up with truly amazing ideas. In fact, the king's great grandfather did have a magical costume. And it was indeed a time of peace in the kingdom. But alas, the costume was stolen. What a cool costume! It would be a sin not to steal it. Oh, what a lovely kitty! You call me a kitty again, and I'll bite your nose off. I'm the Black Cat. Oh, I see. My apologies. Now, where was I? Oh, yeah. So the king found a way to save the kingdom. No, a tak začíná naše dobrodružství, náš výlet do světa tohoto podivného království, kde musíme vysílat hrdiny pro to, aby našli ten nejlepší oblek pro našeho pana krále. Vítají mě, můj první úkol je najmout si hrdinu v gildě, protože v téhle hře budete posílat spoustu hrdinů na smrt. V mém podání určitě na smrt, ty zemřou. Takže se s těma hrdinami moc nemazlete, jo? Moc si je, jak se to říká, neoblibujte, nemenujte je ideálně, nepojmenovávat, to bude jednička, dvojka, trojka, vy to znáte. Když pojmenujete králíka, pak ho nechcete zabít a sníst. Nazdar Zdendo, daří se skvěle, zítra je volno a mám tuhle super gamesu, takže doufám, že to bude zábavička. Najmem nějaký náhodný charakter. Vyberu si svou náhodnou odměnu. 20. Tak to nevím, jestli z tohohle zbohatnu. Nicméně máme úkol první souboj. Pošli hrdinu do magického lesíka. Já to udělám, dámy a pánové. To bych se vůbec nebál. Tadyhle ho lupnu na koně. Tady na konci bude nějaký epický souboj. Tak, mám zatím jenom jedno prostředí, pošlu ho tam.
charakter, všechno udělá sám. No tak v tom případě na nic nesahám. Na nic nesahám a budu se koukat, jak to tam řádně vyzdobí. Ten souboj mi trošku připomíná Has Been Heroes. Kdo zná, kdo se mnou je delší čas, tak určitě viděl na YouTube pár streamů jsme z toho měli z Has Been Heroes. Rozhodně doporučuji, také velice dobrá hra, kde dokonce ty souboje ovládáte. A hodně to tam řešíte, tady si to tak jako hezky vyřešili sami. Nicméně, potom už budeme řešit třeba 3 souboje najednou a ještě do toho budu moct zasahovat svou prokletou magii. Tak paráda. Můj charakter navštívil les. Magický lesík proběhl. 25. Už po pěti korunce, ale přidávají. Dressing wounds. Dobře. Měl bych vyhýlovat svůj charakter v kostele. Tady jsou lázně, podívejte se. A tady je kostel, to já poznám. Za 10 mě vyhýlujou, takže čistý zisk 15, to mi úplně nevoní. Nicméně, když za to teď dostanu 30, tak dobrý. Nějaký ten zisk už tam je hnedka lepší. Basic of collecting. Měl bych nazbírat 3 fláky dřeva pořádný. Abych si postavil kovárnu, jestli tomu dobře rozumím. Dokonce mohu už teď, již nyní dokážu postavit kovárničku. Tak, super trooper. To se můžu, splněno za 30, no dobře, a co mi dáte dál? To běží, Joši, to běží. Ono začne přituhovat, že jo. Tady se budou nechat i chytat ryby, určitě sklízet jabka. No jo, tady to vypadá opravdu, že Graveyard Keeper se nezapře. Určitě doporučuji, podívejte se u pana Drachty, kdo neviděl, ať tam běží. Ale až po streamu, ale. A nebo až po tomhle videu, když se koukáte ze záznamu. Training camp. Dobře. Tak, měl bych tady přesunout pana mistra, aby se z něj stal mistr kovář. Mistr kovářského řemesla. Není problém, jsem to vykoval, hochu. Bohužel. Nemám potřebné vybavení. Mám Milicia Graves, jo. Znamená nějaký hezký rukavičky. Jo, na to potřebuju dva ingoty, takže hochu, ty půjdeš bojovat. Utíkej do lesa. Pořádně jim tam nandej. Dobrý, máme kopr. Asi bude koprovčička, to se pozná. Tak to je dobrý. Co na to říkáš, Dendo? Tohle by mohlo. No tak. Spousta bohatství. Hele, když dám replay, tak se jako někam posunu. Jsem full heal, tak budou větší odměny. Nepřijde mi. Jenomže jsem se jako posunul asi blíž bossovi, mně to tak spíš přijde. Ale jestliže nebudu narážet na nepřátele, no tak... Why not? No jasně. To je trošku chyba ve hře, ne? Znovu. Sakra ne, tohle je chyba. To je chyba. Můžu utíct? Já uteču asi, ne? Uteč. Doufám, že jsem zachránil loot. Jo. V baťušku. Tak to jo, to mě trošku vypekli. Dobře oni, dobře autoři. Nevadí, heal za 15, dobře. To už není až tak jako... objevné, ale pojď a vyrob nějaký ten ingotek. Pojď se svléknout na moment, šaty tíží jako cent, paráda. A teď bych chtěl ty grejvky.
Doufám, že za to dostanu neskutečný šišky. Yes. Tak, budu mít ten training camp. 30 goldíků, no jo, pohoď. Jak si můžu vybavit svého borce? Chci si vybavit borce, říkám. Hele. Tak dobře, tak pojď. Co tady mám udělat? Postavit training camp a... A přinést 5 kousků. Proč jsem toho vyrobil tolik? Jsem idiot úplný. Dobře. Jsem si myslel, že training camp nebude úplně tady, ale budíš. Tady jsem chtěl sbírat jabka. Já tady mám jabka proto, abych je sestřeloval někomu z hlavy, ne? Hlavně ten příslip těch možností činností. Jo, Zdendo, to se mi... Právě zdá se mi, že by to mohlo být zajímavý. Jo, on se to ještě rozjede. Je to teda zatím verze 0.9, nebo jak to je, takže to ještě úplně nevyšlo. Je to předběžný přístup. Meanwhile, the royal advisor was sharing his sinister plans with the gargoyles in the dungeon of the palace. Oh, hoši. Bude hůř nebo líp? Tady je v dungeonu borec. A co vymýšlíš? Co vymýšlíš, Jochu? Ta hudba mě baví. Mimochodem, jak zní hudba versus můj hlas? Mám to ubrat, přidat? Řekněte si. Třeba mě naučí kouzlit tenhle panáček. Tak to nechcem. Neprobouzej žádný beasty v Magic Forestu. Nenávidím ho. Nemám ho rád. Never to return. On se zbláznil. He's going on and on about his plans and he hasn't even worked on his laugh. What an amateur. Dobře, děkuji ti, Zendo. All the better. The good guys should win in fairy tales. That's just what the winners tell you. If you win, you are good. Přesně tak. Historii píšou vítězové. To si pamatujte. To znamená, že historie je jenom snůška lží a překroucené pravdy, protože to vždycky píšou jenom ty, co to vyhráli, a ty se vždycky pochválí. To je jasná. No tak pojď, já tě vytrénuju, hochu, že... A to nejde takhle. Za stováka, fakt jo. To mám tolik, už 150, no tak... Já vám říkám, že on pak umře a mě ho bude líto úplně nejvíc už. To jsem udělal, pohodička, 90 zpátky. No tak dobrý, tak to byl trénink za 10 vlastně. Takže to zase nebylo tak blbý. Tam to dress up, ano, já bych chtěl ho equipnout. Já bych... Jo, to se dělá v hospůdce, jo. Equip, dobře. Kde mu můžu narvat ty gravesky? Možná jsem jen malým idiou. Jo, to jsou. Výborně. Výborně. Jsem byl trošku za blbečka. Ale dobře, povedlo se. Podařilo se mi to equipnout za 90, pohodička. Hunting lodge, jo, dobře. Tam bychom si mohli nařezat ty prkna. OK. Ta se staví kde? Tady. Zde bude výrobní, evidentně výrobní série budov. Tak potřebuji 5 logů, takže opět budu se vyrazit se svým mocným hrdinou na výpravu. Pojď.
Pravý hrdina z boje neutíká. Doufám, že zase nepotkám toho blázna, tu ještěrku šílenou. Tak. Potřebuji čeznutky. Dobře si to dáváš. Pojedeš dál, hochu, ty pojedeš dál. Replay, co vám to říká? Mně není nic. New Game Plus. Nebo replay. Toť otázka. Co vy? Já s dvěma dětma nemám čas koukat na nic, ale vy koukáte na replay? Nebo na New Game Plus? Nebo na oboje? Hele, ty už jsem ve čtvrtině, pojď. Teď tam přijde ten ještěr, že jo? A, vlk. A jiné kleine vlk. Toho dáš. Dáš ho. Dej ho. To si děláš. Pryč. On by mě fakt zabil. To bylo špatný jako. Copper ore ti dám. Mě jako neva. Tady už vypadá, že tady už mě za ručičku nikdo vodit nebude. Takže pak asi bude čas najmout si i novýho hrdinu. A trošku to rozjet jako na víc frontách, ale zatím se budu držet toho tutoriálu. Uvidíme. Třeba až ta hra skončí, rozjedu to znova, že jo, a trošku to jako dáme znovu. Tak, to jsem rád, že tohle máme za sebou. Už to začíná, Wolf Hunty. Teď jim to konečně budu moc nadat, ale já bych si nejdřív chtěl, a to jako moc bych chtěl, ukáž, co se tady dá vyrobit. Já si to můžu dělat i crossbow, jo. Dobře, nevadí. Mám si už konečně udělat lepší meč. Což samozřejmě nejsem vůbec proti, protože ten budu potřebovat. Hajze, potřebuji jeden ten a dvě dřeva. To znamená jedno želízko, dvě dřeva. Budu muset do lesa. Chce, nechce. Tyjo, ten... Pět Timberwolfů, ty brďo. Trošku ještě potrénuju, dokud je možnost. Doufám, že nedělám úplně největší chybu na světě, jo, že tady utrácím ty prachy, ale přece jenom s těma víc života má větší akcí, to bude dobrý. Už je tady. Hned na začátku mi takhle jako dostal. Já bohužel nemám žádný spely, abych mu pomohl. Yes! Nesmí přijít další vlk. My potřebujeme ty logy, ale... Ještě nějaký logy by to chtělo. Už nesmí přijít vlk. Ne, houba. Uteč. Utekl jsem. Bál jsem se, pan houba vypadal docela drsně. Vyhýlovat, děkuji. A jdem na to, počkej. Nebudu zatím dávat dřevo rozhodně nikomu. Protože si chci vycraftit prkínko. A potřebuji dvě, ale pekna. Co je, počkej. Jo, protože jsem furt tady, jak idiom. Šup, vyrob to. Teď se přesuň sem. To je blbé. Ještě jednou budu muset do toho lesa, ty vogo. Nedokážete představit, jak je to kruté, jak ta hra je krutá. Dobře, jdem na to. Pak s tím mečem je úplně... Doufám, že jim do bříška nasadím pořádně pár broučků. Perho rychlejc. Nesmí vypustit teď ty lvy, dobrý. Tady jsem v klidu. Jo, pojď dřevo, to je to, proč jsme přišli. Ohnivák!
Jo, ty ogryho. Ne, jsem chtěl říct, že je špatnej, ale... Uteč. Já jsem málem uhořel. To si co neděláš srandu, ne? Ten kůňák se vrátil sám prostě úplně. Ten je špatný, ale zatím jsem nenašel žádný equip, který by vypadl třeba z těch nepřátel. Já mám jenom 15, jo. Tak už to začíná, právě jsem skončil, dáme pánové. Dobře, no. Tak tady můžu prodávat jenom itemy, dobře. Já budu muset zkusit jít do lesa na slepáčka. Hele, já jsem vyhýlovaný. Za takovou chvilku, no tak v tom případě dobře mi. Běž do lesa a zůstaň tam. Ty vole, tam jí dává. On mi zase... Ne, nezapálí mě, dobrý. Když mě nezapálí, je mi to jedno. Ty bláho, tak pojď, já chci, ne, to nechci zrovna. To je útěk, to už je jasný útěk, ale. Jeho, dobře. Já ti dám útěk, Lexo, Lexa z boje nikdy neutíká. Cena léčení klesala, jo, to bylo podle toho, jak jsem se healoval, ale já jsem netušil, že se vyhýluju tak rychle. Tyho paráda, to došel, tak dobrý. Close, samozřejmě, určitě close. Tak, vidíš, on pomalu jako se healuje, ale, nebo respektive, já jsem si myslel, že to bude hodně pomalý a on asi má tak málo životů, že se zatím healuje poměrně rychle. Hlavně všechno si musí vyrábět sám. Což ho dost lituju, ale leco už. No rozhodně mu nebudu dávat ty dvě plaňky, nejdřív si musím vyrobit ten meč, to je nutnost. Bych se nebál říct, protože ty nepřátelé jsou čím dál obtížnější. A předpokládám, že to bude roguelike jak hřemen, takže se mě pak už nikdo nikdy ptát nebude. Oho, pěkné, pěkné, pěkné. Místo 5 damage, dostat 12 damage. Asi jo. Plus 11 strange, to se mi povedlo. Dej mi prachy. Děkuji, 120, paráda. Mood. A měl bych se jít. Bad mod, good mod. Jo, jasně. Mám si zlepšit. S našimi hrdiny jen do těch budov to nejde. Jo, že bych dal další. Najmout hrdiny a dát je do těch dalších těch. Určitě jo. Jenomže ty další hrdiny stojí 300, mám teď 137. Nicméně vidíte, že každý ten hrdina má ještě svoji morálku, řekněme. Já tomu budu říkat morálka tady, nějaký nadšení. Takže já bych ho měl vzít a dát do lázní prý tady. Relaxni si za 12. Hele, charakter... Jo, a teď si najmu a budu moci jet s dvěma, hele, koukej. Takže teď budu moct posílat dva, teď už to bude mít smysl, najmout si dalšího. Ale potřebuji 300 goldů vydělat. Já jsem ho neměl tolik vylepšovat, blbeček jsem. Nicméně za tohle budou nějaký goldy, takže já zkusím jít do lesa. Vydělat nějaký prachy a i za zabitých 5 Timberwolfů budou nějaký chechtáky. Pak najmu borce. O, ne, tohle ne. Proč to je takhle špatně? Bojím se. No to jak vypadalo zle, tak dobrý. Teď už to je ale hodně zlý. Košek. Jestli dojde ke zlepšení. Jo, výborně, ta morálka mi zachránila teďka život.
já jsem napnutej, ty vogo, jak Luke z takovýhle hry, kde nemůžu ani ovládat toho hrdinu, já jsem s tou úplně forvařenej. To půjde z Dendo. To půjde, ne, nezapaluj mě, hlavně mě nesmí zapálit. Dobrý, nepoužil to, jo, super. A už jsem v 31% na toho hlavního šéfa. Pojď, vyrob mi, nejde, dobře. Třeba dva ty plaňky, ty hogo. Dva plaňky jednoho vlka, budu mít narváno a pak bych si najmul toho druhého hrdinu ještě. Mezitím co? Mezitím bohužel Lexa nemůže vyrobit ani orla. Můžu, breastplate, no tak proč to neudělám? A i helmičku si udělám rovnou, když už jsem u toho. Sledujte. Dobře, já. Jo, a vidíš, ono totiž... Pak budu moct určitě si udělat i specialisty, když se na to podíváš. Oni se zlepšou i v tom craftění. Takže z jednoho třeba bych potom udělal nejlepšího woodmana, z druhého craftmana. Uvidíme, ta hra má spoustu možností. Vypadá to, na začátku to vypadalo docela easy peasy, jakože si je tady posíláš jen tak od čerta k ďáblu, když to tak řeknu. A ono to i půjde. Tyhle, podívej, ten bude mít light spear. To taky nevypadá úplně blbě. To dát tomu druhýmu, aby se jako podporovali, pích pích do bříška, ten druhý to seká, jo, rozumíš, to by mohlo být fajn. Tak jo, hele, počkej, equipnu mu to, tady jenom, yes, vidíte to, pan Eddie je jeden z největších borců. Teď ho pošlu do lesa, on je tam úplně znemožní. Teďka prohraju strašně. Pojď. Je tady houbák, hoši, je tady houbák. Toho jsem ještě neporazil. Ty troubo. Healing leaves, výborně. Můžu to nějak používat. Jsem se ani nevšiml, že na mě naběh vlk. Nicméně splněný quest, že jo, předpokládám. To byl ten pátý. Další, já potřebuji suroviny vytroubové. Tak z tohohle pak budu moc vařit, jestli si to čtu správně, tak z toho pak budu moc vařit nějaký lektvary, takže dobrý. Nějaký heal potiony, tak je doufám, že je pak budu moc používat. Ty, já jsem tak dobrý. Jo, a potřebuju. Výborně, znamenitě, parádička, krásička, bych se nebal říct. Naval prachy. 2 kila, yes. Takže pojď. Noeli, zatím nic nemáš, ale neboj se, postaráme se o tebe. Zatím budeš tady tvrdě makat. Vykrafti mi plaňky, Leončo. Ty plaňky prodáme. Za prachy 350, yes. Forced vacation. Ale výborně, kolik jich chceš? 5 copper ingotů, jo. 5 copper ingotů a dostanu helmič. Aha. To je na prd. Takže nejdřív si budu muset vyrobit training aspoň. No, můžu ten... Simple, pokud přinesu hodně dřeva, tak dokážu vycraftit, tak budu moct hrát s oběma, takže tenhle bude automaticky, toho budu trénovat na střelce. To mi přijde fajn. Tyjo, to je boží, ta hra začíná vypadat jakože špíca. No a za tohle dostanu prachy zdarma, takže já ho posunu takhle. Doufám, že bude jako vepředu, protože jestli bude vepředu potom tenhle, tak já budu velice smutný, Lexa.
je to dobrý, je to dobrý, je to tak, jak jsem předpokládal. Takže já je takhle vyšlu, on sice nebude moc hrát, ale splním si tím quest, takže docela v pohodě. Ten ho kriticky vzal na jednu ránu, hele. Tak to bylo dobré, taká jeba. Ty ohniváče nemám rád, nic z nich jako nepadá, jestli jste si všimli. On ho zapálil. On ho zapálil, běžte někam. Jo, dobrý, ale mám ty logy. Takže šup, z tebe bude nejlepší Timberlaker. Timberman. Dám mu prozatím jen tady takovou jako lahůdečku. Já nebudu nic prodávat na marketu, ty blázne. Takže dám mu bambitku, tím pádem už bude platným členem našeho týmu. Za 110, proč ne? Jen tak, že se prošel v lese a nechal se zapálit od plamínka. A pozor, přichází real challenge. Mám zabít 2 elitní enty. A dostanu za to Fashion House. Nechci Fashion House, nechci potkat nějaký elitní mystický enty. Žádný enty, sakra, nechci. Tohle enty, jo. To mně to přišlo jako pan Houbička, ale dobře. I tak, nechci potkat žádný elitní enty, prosím, hero. Já bych si chtěl splnit tady copper ingoty, aby jsme dostali aspoň helmu. Jste vybaveni, hoši? Doufám, že ano. Ještě mi tak napadá. Teď já počkej. Ty budeš můj mistr kovář. Já vyrobím ty ingoty. Je to tam? Tak pojď. Complete. Helmička, ano, výborně. Dokonce helma level 3. Já mám helmu level 2. Yes. Ta dává. A tenhle to nemůže používat. Mám potřeba level 2. Ale to dokážu, počkej, to dokážu zařídit vlastně. Pane Noeli, training. Dám ti radši level 2. Teda level 3 dokonce. Až tak hodnej jsem na něj byl. Dám si helmičku. Ať jsi v bezpečí. Tak. Co myslíte, neuspěchávám to, ty vlgo, uvidíme, jestli nějak jako extrémně zařvu nebo nezařvu. Elitní, ale ne end. Okamžitě nás tady všechny otrávil. Utečte. Tak, máme sice elitního enta, ale... Jo, to jako nezáleží, jako kterýho elitního jsme zachránili. Dobrý. Ty vogo. Tak tohle bylo ale jako fakt vofousek. Já jsem chtěl tohodle. No pošli tam znova, ale... Co jsem byl smutnej, Lexa. Myslel jsem si, jak je tady budu teďka strašně ničit. Co na to říkáte zatím? Jo, ne, tohle mi nedělej. V pořádku. Chci se naučit vařit ty lektvary, abych je mohl... Ty bogo, teď mě zničí. Mě zničí, jestli začne používat zase to. Dobrý, on nepoužívá ten... Yes! Pryč. Mně stačí to zabít, jo.
Dobrý, dobře já. Tak, 100 goldíků, mám možnost udělat ten fashion house, tak se na to podívám. Mám dát 2 kopie dokonce. Za 16 peltek. Postavíme samozřejmě, postavíme fashion house. To je nějaká pokémoní čepice. Tak, potřebuji 2 železa. Takže chlapče. Já nemám žádný ingoty, dobře. Co ty? A babli, hele, random event. Ty jo, tak to pojď, ukaž. Mystery quest, dej 300 goldů. Za pensky. Co to mělo znamenat? Proč je nemám? Jo, mám je. Dobrý. Tak. Obleč si je. Plus 10 agility. Jen má do healu. To je lepší. To je asi lepší, mně přijde. To jsem to nerozdělil úplně debilně, řekněme. Kolik bylo za to? Tady byly docela fajnový ceny, tak to se vykoupejte, kluci. Já bych si mohl vyrobit pro něj takový jako skautíkovský brnění. Takže já mu tady vyrobím nějaký ledry. Ale co, teď já to vlastně asi nepotřebuju, takže to vyrobímeš. Si aspoň zlepší tady kvalitu. Dobře. Tak, scout headku nepotřebuješ. Yes. 53,3 damage. Ale potřebuje level 4. OK. Já nemám prachy na to, abych z něj udělal level 4. Zase jsem rozhazoval. Dobře, no. Ale vidíte, už si dokážu docela jako vyrobit slušné věci. A jdem. Teď, kdo se bojí, nesmí do lesa. Obzvláště ne do magického. A jdem. Ťuk, ťuk. Neposílej kyselinu, nebudeme spokojený. Děkujem. Jaj, eliťáček. Nemáme rádi elitní borce. Docela dává jako. Docela fakt hodně dává. Hýlni ho. Kde ho můžu poslat, prosím tě, do... Aha. Nerozumím tomu. Ale asi budete muset jít domů, kluci. Ne. Ježiši. Málem umřeli, ty vole. Tak, zmizeli jsme. Teď jsem byl v pytli. Vůbec jsem nepochopil teda, jak mám udělat tu frontu, aby si skočili sem do toho čerče. Nicméně teda... Nemám nic. Už já nemám nic.
Tak, teď jsem ale jako hodně na mrtvým bodě. To si myslím, že jako nebude úplně fajnovka. To v životě nepostavím, to jo. Teď potřebuji spoustu věcí a nemám na to vlastně jako nic. Už potkávám strašně silný podvory, to jo. Já věděl, že to nebude jen tak. Že ta hra začne přituhovat. No nic, dám si kávičku. Jak jste na tom vy? Dobře. Kopříček. Tak takovýhlech víc takových cest. Ano, klidně, replayním mi to. Víc. Méně. Ťuk. Hele, dobrou tu, hoď tam dobrou karmu a mám v pohodě. Hlavně už žádný elitňáky včera nechceme. Jeden lok, je tam elitní, ty jo. Tam je nevýhoda, že on to posílá na toho vzadu, když to jako blbě půjde, no. Nevím jak, ale podařilo se mi ho asi zachránit. Cheater. Tak to nevím, co měl znamenat. To bude tím, že to nečtu nikdy. Tak, pelty. Pelty si asi zatím nechám. Ingoty. Ingoty rozhodně ano. Rozhodně ano. Koukám, že na těch suroviny to je docela chudý. No právě, ty logo. Já docela jako taky koukám, že jako by, nebál bych se jako přitlačit. Ale tak uvidíme, to je LACS, viď? Potřeboval bych to nějak obůstit. Jako ty logo, víš co, já tady teďka můžu rozjet strašně moc věcí. Když to rozjedu špatným směrem, tak je mi jasný, že jsem úplně vyřízený. To zároveň asi jediný, co můžu udělat, je, že bych teďka vyrobil třeba tu headku a zkusil ji prodat. Když ji prodám, budou nějaký prašule. A díky tomu bych za utržený peníz. Oh, hele, tyhle se nějak extrémně vyvedly. Ano, pane Noheli. Agilitka pěkně. To je to, co potřebujeme. Damage a defense, tohle se mi taky jako hodně asi povedlo. Jak se nebál říct. Casual gear. A zároveň tyhle ty věci zkusím teda prodat, jestli to půjde. Nebo na tomhle trhu, ano, jde to, takže dobrý. Protože jsou horší než mám. A protože tady Noel, díky tomu si bude moct zhodit level 4. Vyrelaxuje. A teď budou zlí. Hoši, teď budou hodně zlí. Tak. A teď už budu potřebovat teda ty čeznuty akorát, jo? Takže nebudu nic stavět, teďka potřebuji dřevo, no. Pojďte, kluci, teď jste zlí. Říkejte si pořád do kolečka, jsme zlí. Evasion ne. On ten vzadu prostě strašně málo hápek. Musím mu dát ten plate. Já jsem mu nedal ten plate totiž. Idiot. Proč jsem takový idiot? Tak proč? Děkuju, Zendo, že jsi mi to řekl. Ale já jsem si to přečet pozdě. Nevadí, jo, tak. Přežili jsme, je to dobrý, ale. Nicméně já tam nebudu posílat znova.
jako neříkej mi, že když to bude dávat prostě 50% poškození navíc, takže to jako nedá. Nebude, že nebude teďka zlej. Ono jako by šlo teoreticky ještě vyrobit to. Teď dává 5 až 15 a mohl by dávat 10 až 24, že jo? No jako ne, že ne. A bylo to na level 4, takže to by jako taky šlo. Pojď do nich. Doráž. Doráž. O, dává za 65, dost dobrý. Teď už vypadá to, že jsou jako sehraná dvojčička. To je Minecrafták. A tohle je pan Kibic. Pan Kibic, co stojí vzadu a tak nějak to jistí, hele. Pade, šede, yes. Stává se z něj dobrý bouchač. Ty hápka by potřeboval zlepšit. No. Yes, ty vogo, viděli jste ho, to je samopalník. To je samopalník normální. Noeli, seš borec. Ale žádný dřevo. Jako jestli... Co mám dělat? Já chci dřevo. Okay, mezi tím přesunu borce, ať mi tady nafláká nějaký kopringoty. Jako ty gravesky. Zkusit vyrábět asi gravesky. Jaký on má? No, když on má dobrý, no. To... Ale tenhle chlapec by si mohl vlastně vyrobit teďka novej ten. Novej breastplate. Který by mohl být na vyšší level. Tadyhle nějaká výjimečná událost, takže si na ní hnedka kliknu. Scout pensky, dobře. Já mám healed. Tak já jsem vyrobil... Jak já jsem to jako vyrobil ještě horší, jo. Až si srandu ze mě. Komuže všechno prodej. Jsem špatnej. Bez dřeva prostě neudělám nic teď. Všechno je založeno na dřevu. A eliťáček, ohníváček, toho vidíme poprvé. Za goldy, furt za goldy nic nechci. Já chci nacházet dřevo. Ano, to je přesně ono, pana Pařízka. To je to, co potřebuju. Nakousej. Hezky, tak, pěkně do očička, to bolelo. To zamrzelo. Pojď, tohle úplně musíte zesměšnit. Dobře. Jo, dobrý, a vypadl z něj i Pařízek. Tohle mě mrzí. Neposílej ty své vlky. Jo, dobře, samopal. Yes, ten je dobrý, ty vole. Začíná být hodně dobrý. No, tak paráda, necháme vyhýlovat automaticky. Mezitím si tady vyrobím nějaký to prkno, že? Jedno teda, no. Ale už se zlepšuje, vidíte? Už má šanci na nějaký high quality itemy. A pořád je to málo, to je strašně vénich, ty vole. Že asi tak, no. Pojďme do toho, co mám vyrobit, co? Moc peněz, všechno stojí, je pozor. Pozor, hele, koukej. Já můžu podpořit agilitku, staminu.
ale jako je to vždycky o jedna, to je takový jako... No, že ho podpořuje jako v tom, co dělá, no, tak ty mu dáš agilitu a on se mu zvedne critical o jedna, jo. Nebudu trácet ty prachy, protože jsou docela potřeba. Ještě jednu planiku a konečně bude ten Swag Shop, protože Swag je hlavní náplní té hry. Dělej, pojď, dřevíčko. Pojď. Dobře mi. Tenhle je na prd, z něj padá jenom prachy, to je o ničem. Kdyby z něj padnul nějaké equip aspoň, když jsou to ty, jak jsem říkal, ty unikáti. Ne, zhasni ohýnku, dobrý. Ano, dřevíčko, pojď. Z tohohle padá dřevo, to je dobře. To můžem klidně potkávat. Ne, z něj zrovna vypadl ten healing leaves. Dřevíčko, dej nám dřevo. Ne, tohle nepoužívejte. To strašně bolí oba dva najednou. Jo, dobrý, vypadlo z něj dřevo. Ne, on v tom úplně, on si v tom úplně rochní. Tak dobře, to by ušlo, tohle ušlo. Pojď a něco vymysli už. Ty bobo, vyráběj. Jako o život normálně. Hele, on mu tím stoupá, i jestli jste si všimli, tak mu stoupá i náladička. Což je samozřejmě dobře. Tak, teď to vyrobím. I když se mi do toho nechce, jestli to bude nějaká kravina, abych jim kupoval lepší. Aby jako vizáž, tak budu smutný. Výborně. Povedlo se, Fashion House mám a laboratoř, konečně, výborně. Healing Potions. Díky bohu za Healing Potions. A kombinace elementů nějaká, no tak pojď. Máme tady nějakou competition, dobře, tak všechno. Ne, zase na dřevo ne. Jaká reputace vesnice, tyjo. Jakou mám reputaci vesnice? Vysvětlí mi někdo, jakou mám sakra reputaci vesnice. Jako potvrdím to, že jo, tak. Quick. Competition. Pošli je tam. Hele, koukej. Tak pojď. Hodím pořádnej break. 775, dobře. Takový ubožák ten šedivej. Tyhle ty jsou nějaký úplně nejhustší. Tyjo, co je tohle za borku? To jsem tam vůbec já neposlal. 2-1, Tak co? Tyhle to bude 9-8-8, viď? No jasně, 9-5-5, to je shit. Ne, ten má málo, je šedivý, jak... Jo. Tak to mě asi vůbec nerosekali. 2-1-1, dobrý. Jak to dopadlo? Vůbec jsem to nesečet. Jo, vyhráli jsme! Jsem v pohodě. To bylo lehký. First place 30. Dobře, ten mi to dal. Reputace plus 70 plus 23. Total reputace 93, tak to jsme podpořili vesnici, si myslím. 5 potions, dobře. To mám udělat tady a nemám ještě ani jedno prkno, takže já budu muset zase na prkna. K
která znamenají svět. Tady koukejte, když budu mít 100 reputaci, budu mít město větší šanci jako vyhrávat lepší soutěže ve fashionu, jako v módě. Oši, tak to bude paráda teda. Mám 516. Já je takhle nabůstím, nebojím se toho. Tohle už stojí strašný prachy, teda osobně si myslím, ale... No co už, ale... Bych spíš chtěl třetího do party. Hele, dostal jsem plaňky, no tak to moment. Krafti, hochu, krafti. Rozhodně si vylepším ten crossbow. Ten potřebuju. I když to je 4, ty... Ne, tak počkej, tak já si vyrobím ty... Tak, výborně. Minor healing. Jo, to zvládá, dobře. Který z vás je nejlepší? Třeba bych už třetího, který by byl jako mák, to by bylo dobrý. Prozatím tam vyšlu tady zde mého borce. Třeba 8, to je jedno, šup. Začíná to vypadat fakt moc dobře. Yes, to jsme dali, dobrý. Random reward, dobře, ukaž. 20 healing leavesů, tak to je v pohodě, takže jsem v tom vlastně jako zadara, se dá říct. Keep things moving. Equipnout. Yes, on se sám. Dobře, doufám, že se ale léčí sám, že to nebudu muset dělat já. A tady máš 100. Thanks, hochu, ukáž. Yes, je to lepší, než co mám. A 20 heal dokonce, no tak pojď. To vyměň, budu mít zelenáče a bude to úplně exkluzivní. Nebojím se říct to slovo. Jo, tadyhle potion, dobře. No dejte si, berte si, jsou vaše kluci. A dej mi nějakou special úplně odměnu. 10 orů, dobrý. Healing medailon. Kde? Pojď. Pojď hochu. Už se potřebuju věci, dobře. No, takže pro plaňky si budu muset dojít. Sledujte, ty jogo, tady se ještě bude zvyšovat i to level těch budov a pak budu dělat i lepší věci, takže to jejda, to bude mít ale ještě dohoru. Dobrá, takže pan mistr, kdybyste mohl vyrobit nějaké ty ingoty, pojď doplnějch, pojď doplnějch. Jo, tohle je fakt fajnovka, tohle je fakt fajnová hra. Neskutečný. Tak, 11 ingotů mám. Takže už to bude jenom o prknech. Samozřejmě prkna, která znamenají svět. Ty minor healy,
Ty bych si taky pak mohl vyrobit. Tady náhodou, čistě náhodou. Nic, nevadí, nevadí. Dobrý prachy, ale teď jakým způsobem? Nabrat toho třetího borce do grupy. No, vyrazíte do lesa. Ne na houby, ale na logi. Takže pojďte. Yes, paráda. Potřebuji dřevo třísku klidně. Zhebni hochu, my už jsme nabouchaní jak... No tak ty logo, vidíte to, jak to řešej. Ty to řeší úplně excelentně, nechci to zakřik trošku, ale budíš, mám. Pojď, dej mi pařízek, hochu. Hlavně neházej kyselinu, to by bylo smutné. Dobrý, dal pařízek. Další pařízek, jo. To je to, co potřebujeme. Klidně dvakrát, ano. Dej mi víc pařízků. A ten dokonce pustil dva na jednou, takže dobrý. Tak to se mi líbí. Pojďte, pane mistře. A pouštěj. A dávej. A zlepšuj. Teď mu bylo naopak štěstí. Ono se tam nebaví makat. Je strašný. Ta mládež. Ne mládež. Tak ten crossbow už bych si mohl vyrobit, no ale... Když je tohle za to. Tut. Jo, počkej, já tam musím hodit. Vidíte? A až bude specialista a bude mít nějakou šanci lepší na výrobu toho lepšího amuletu, tak to taky bude fajn. Na to potřebuji třetí postavu, ale jak už jsou vyčerpaní, já je budu muset poslat do toho. Počkej, kompetence. Yes, budem soutěžit opět. Ale nejdřív, když si oblečeš ochu ten náram nebo amulet. To je level 5, jo. To jsem... Doufám, že nepropásnu competition. Pojď. Tady se děje strašně věcí najednou. Takže kompetence, samozřejmě jdem tam. Co, mám dres dobrý. Lepší nemáme, uchu, lepší nemáme. Jsou fakt dobrý. Vůbec nevím, v čem to spočívá. Tady můžu si jako dát mystery quest. Aj, že jo. No, dobrý, mám nějaký nový fajnový boty. Teda, no kalhoty, no. Kalhoty s botama. Ten zase zostane ty jsi podpořil tým neznámý bojovníků. Tebe chci. Ježíš, tenhle je ale dobrý. Tomu bych dal i dobrý hodnocení i já. Absolutně nevím zatím, v čem to spočívá, takže... Jen dostal desítku. Takový nějaký místní Darth Vader, tyhle. To jsem dopadl asi blbě. To jsme asi dopadli hodně blbě, co? O, aspoň mám třetí místo. Aspoň padé, dobře, máme reputačka. Mám skoro tady půl hvězdičky. 5 za 7, no, tak to nebylo úplně to, co jsem asi čekal. Já mu mám dát takovýhle skvělý vybavení. Militia helmet, breastplate a grave Studio Wanderer. A reward je co? To je pěkný. To jsou takový trny. Řekněme takový trny. To vypadalo dobře. Tak, část brnění už mám, protože mám co? Militia Graves. Dobře.
Rozhodně se podívám, jestli mu nemůžu hodit lepší skautský pensky. 14 agilita, 8 fire damage, psychical damage, tak to jsem asi v klidu. No, tak to je o ničem. Hem má 20 do healu, takže to si asi nechám. Pošlu je do spáčka. Kluci se zrelaxujou. Winged Horror. Ty boží, pozor. Overman. Už tam bude Overman. Library a Guildu 2. Dobře. Dobře já. Aha. Boss fight. Až budu mít 100%. Tomu rozumím. To víme od začátku. To nám neříkáte nic úplně nového. Prosil bych ještě vykraftit nějaké ty lahvičky. K tomu vůbec nemá předpoklady tenhle hoch. Třeba bych někoho, kdo je jako v tom staminu. On by potřeboval staminu ten hoch. Na tom to závisí, dobře. Tak ty běž sem, nebo sem. Tohle bude lepší vařič. O málo, ale bude. Vykraftím si aspoň tohle, nechť se neustále zlepšují, že? A potřebuju mu... Cože jsem to měl vyrobenýho? Gravesky. Takže já potřebuju ten breastplate. A helmu. No a bude to. Ty a furt se tady něco děje, to se mi zase na tom jako líbí. Já vyrobil nějaký super. Level 4, no tak. Tak to moment, to se nejdřív podívám, jestli jako... Tady pan mistr nemůže to vychangit. Může samozřejmě, takže to udělej. Yes. Tak. Dostaneš v obyčejný ochu jenom. Exploziv. Komu, jakým způsobem mu to mám dát? Madness. Madness obdrženo. Equip mu to jak? Yes, on to má. Tenhle to nemá. Dobře. Já se to nějak vzít? Nemůže. Ale tak to nevadí. To mě stejně nepřijde úplně blbý. Takže dobro došli. Tak já si teďka trošku jako zasmrknu, takže já vás odmlčím. Kdo nemá rád smrkání, odvrátil se od obrazovky, tak teď se může zase znovu podívat. No a jdeme na to. Já jedu vyslat do lesa. Ne snad úplně na bose, ale... Okay, co se tady děje? Pošli je pryč. Jsem na 67% k Overmanovi a pořád tady zbývá jeden nepřítel, kterého jsem ještě nepotkal a jedna resource, kterou jsem neobjevil. Teď jsem se ještě zkontroloval, jestli náhodou nejsem zase mutnutej, to by bylo smutné. Ale teď už je to relativně v klídku. Mě by zajímalo, jestli si sami používají teda i ty heal potiony, protože jsem to zatím neviděl, takže já to schválně zkusím, ale jestli mi umře nějaký borec. On je skutečně smutný. Dobře mu dali, jasné, že ne. Ty vogo, samý houby tady. Ty nechci potkávat, z těch je prd. Co nejvíc z těch bych potřeboval, ano, dřeva, ty mi chybí. Potřebuji si, teď už si konkrétně musím rozhodně vylepšit ten crossbow. Ten chci a ideálně, když si jim poved nějaký zázračný crossbow. Nějaká pořádná jeba. Pojď, buď zelený.
není. Tak není zelený, nicméně je level 4. To je ještě plus 27 damage. Pojď do toho, vůbec se toho neboj. Trénovací prodej. Asi nechám, to je zatím záloha. Kdyby přišel třetí bourák, tak ať ho mám. Jak na tom byli nějak psychicky? Psychicky jsou na tom dobře, půjdete do lesa, hoši, do temného lesíka. Bum, šup, Veloncho. Ty vogo, vidíte to, jak už to dávají. A to se mi líbí, ten progres je tady dobrý. Eliťáček, pojď. Pofoukej mu bolístku trošku. Yes. Tady byla znát ta skvělá morálka. Ta moje tvrdá ruka, která na ně neustále dopadá a říká, dělej líp. Dokážeš to líp, pojď, vymysli to. Kriticky za 122. To jsem ještě neviděl. To jsem ještě nezažil. Je spacek, pojď, teda vlk. Elitní. Hlavně nevysílej tu tvoji... Yes. Ty vogo, ty si to úplně dávaj. Víc do nich, pojďte do nich víc. Já bych chtěl vědět, jestli právě se jako vyléčej, nebo se nevyléčej, nebo co vlastně to budou dělat, ale zase si mi umře level 4 charakter, tak budu smutný. Použij to. Použij to. Dobře. Jako budu věřit, že to třeba použije. Jo. Schválně, uvidíme. Ale nechci, aby zemřel. Já ho k tomu nemůžu nějak donutit totiž. Tady jako nic. Dead to Chiefs. Dobře. Zloděje vraždit samozřejmě, ano. Pojď a vypij lektvárek, pojď. Vypij ten lektvár, jo, fakt to pije automaticky, takže je to dobrý. No tak to já je tam můžu posílat už trošku. Jak se říká, pojďte do tuhejch. Ty teď pojedou. Teď to začne být zábava. Ještě jednu, pohoď, dáte si ještě jedno kolečko, kluci. Tyjo, ty se vrátí a ty normálně dostanou tolik medailí za hrdinství, že se budou ohýbat. No tak. Tyjo, viděli jste to, s jakou jistotou. Poslal to tam jako ten největší bourec Morušový. To jede, tam to žije. Ty se vrátí normálně do města, ty tam budou 3 dny nosit na rukou. A nenechají je vyspat. Shit, zapálil mě. Naštěstí mám ohnivzdorné trenýrky. A mé kulky zůstaly neohroženě. V bezpečí a v chladu. Yes. Tak teď už je pošlu do té vesnice. Vítejte, milí diváci od pana Drachty. Panu Drachtovi děkuji. Hrajem tady dneska takovou extrémně úspěšnou, skvělou hru. No, nebudu říkat, že je úspěšná, protože je to teprve nová, ale je to hra od tvůrců Graveyard Keepera. A můžu říct, že super, je to o tréninku hrdinů, o manažování nějaký party, řekněme. V dungeonu a já si tady můžu vyrábět de facto úplně cokoliv. Competition, ano, tak dáme si samozřejmě nějakou tu kompetenční soutěž. Preference, máme tady nějaký preference druidů. Scouts pensky, oni preferují pensky pro scouty, takže já tam vyšlu svou hrdinu, své hrdiny. Na místní soutěž, ještě mi tady probíhá nějaký mystery quest, takže pošlu, výborně.
Takže jenom abyste věděli, co se tady děje, tak teď hodnotí porota mé hrdiny ve Svegu, protože celá tahle hra se jmenuje Sveg, takže se to jmenuje Sveg and Sorcery, takže občas se tady konají prostě závody ve Svegu. Musí to vypadat co nejvíc cool, ne jako vůl, a potom samozřejmě dostanete skvělé bodové ohodnocení. Je to spíš takový vedlejší, ale zrovna to tady probíhá, dostáváte za to prachy, tak proč to nemít? Nicméně, celá ta hra je potom o posílání do soubojů, kdy svoje hrdiny neovládáte, vy jim akorát kraftíte. Řekněme, já jsem úplně prohrál, poprvé v životě jsem prohrál, no jsem smutný, ale co se dá dělat, reputace mého města neporoste. Zrovna jste přišli včas, protože se chystám na prvního bose, kterého doufám porazím, a ne, že on porazí mě. No a protože jsem byl teďka hodně dlouho ve městě v soubojích, tak já si tady něco vycraftím. Zlepšuju si tady kraftěníčko. Xmílku, čau. Hra se líbí moc, mistře. Hra se líbí moc. Je to fakt super, je tady spousta možností a přesto mi to nepřijde úplně překombinovaný nebo nějak extrémně nadlouho, jako to bylo třeba v Graveyard Keeperovi, že by mi tady chyběla nějak energie a podobně, to ne. A možnosti tady jsou a hlavně, když se podívám, tak tady bude spousta možností do budoucna. Je to pěkný, je to moc pěkný, mám zatím dva hrdiny, tuším, že maximum budou tři. Kdo je spíš na souboje jako víc do hloubky, tak každopádně doporučuji asi hru Has Been Heroes, která je k tomu asi nejpodobněji, co jsem se zatím dostal. Nicméně tady je zase spíš to propracovaný na ten management toho města, kde doteď jsem už postavil spoustu budov a budou tam další. Dá se tam postavit de facto cokoliv. No a plus je tady takový zábavný prvek toho Svegu, ale tomu jsem ještě zatím nepropadl. Tak, já bych mohl vyrobit ten Lightspear. Na to tady mám pořád ten quest. Že? Ano. Když pošlu dva ty spíry, tak dostanu 16 kožek. A košky, samozřejmě košky, to je to bohatství, to je to, co chceme, dámy a pánové. Kůže, kůžičky. Tak, mistrovství světa v ekvipu tady neproběhne, protože jsem dostal úplně to samé. Akorát 10 nature damage, resistance nebo fire damage, a já si myslím, že víc jsem se setkával zatím vždycky s fire damage. Takže to si nechám. Pan Noel taky nebude nic ekvipovat. Healed potiony mám, ale mohl bych ještě nějaký vyrobit. Už jenom kvůli tomu, že se v tom zlepší. A samozřejmě si je chci doplnit před tím útokem na bossa. Na bosíčka. Na boso. Nějakého toho bossa na boso. No a půjdeme na to. Ať to taky vidíte v akci. Ať vidíte mé hrdiny v akci. Tak, healing medailon pak taky asi jako nebude úplně špatný. Já si tady ještě s vaším dovolením zrelaxuju hrdiny, ať vidíte, je v plné morální síle. V lázních vždycky doplní morálku. Jsem na 87% cesty k panu bossovi. Již jsem potkal všechny nepřátelé, ale ještě mi stále chybí jedna neznámá surovina, která si myslím, že spadne z toho bosse, ale uvidíme. Takže takhle vypadá souboj. Vyšlete borce do boje. Jediné, co můžete do budoucna, ovládat nějaké kouzla, ale ty zatím ještě nemám, protože nemám postavenou potřebnou budovu. Ale mý hrdinové jsou již značně vybavení, už nejsou nazí, jak to bylo na začátku. A to bylo do očička, krásný kritický zásah jsme viděli. Já to tady odkomentuju, jak fotbalové utkání, ano, mocným svým sekem, jediným jsem rozetnul tento pařízek. A nyní, pozor. Tento svěňák umí házet docela slušně kyselinu na zem a pak to docela pálí do chodidílek. No tak, ale to už je paráda, to už není jako, že předtím jsem ho musel obrovat asi na 4x až 5x.
nedej bože, aby použil nějaké hromadné kouzlo. A opět probíhá ve vesnici nějaký kvestí. Smrt zlodějům, samozřejmě souhlasím s tím okamžitě zabít. Jsem na 92%, pošlu je dál. Tady uvidíme totiž feature, kterou jsem viděl. Vidíte? Ano, v předchozím boji poprvé, že vytáhne sám svou lahvičku, kterou si vyrobil healovací a vyléčí se uprostřed souboje, což je super. Má jich po kapsách 5, takže každý můj hrdina má 5 healovacích lahviček v kapsičkách. Oh shit. To nechcem, aby si dělal. Ano, a tady jste viděli v akci morálku. Pokud má váš hrdina dobrou morálku, jakože všichni moji hrdinové mají dobrou morálku, protože vedu já, nadšený vůdce, tak to samozřejmě tady trošku jako se rozjede. No tak, podívejte, ty to kopou už teď jak mistři Minecraftu normálně. Tak, pošli ho, pěkně ho poslal k zemi. Další, no dobře. Potřebuju spoustu dřeva, tak doufám, že z něj vypadne nějaký ten pařízek. Dobrý, dva dokonce. Dokonce dva pařízci. Tak, teď bych se vrátil do města, ať se mi dohýlujou hrdinové. Já si tady vytvořím nějaké ty plaňky. S dovolením tedy. Tak, jen tak cvičně proměníme, protože samozřejmě zlepšovat si kvalitu vyrobených výrobků je potřeba. Teď se jenom tady přesunu, ještě si vyrobím ten jeden healovací medailon. Ten, kdyby se povedl v nějaké lepší kvalitě, bylo by to super, ale jsem zatím špatným craftsmanem. Navíc ta práce evidentně nebaví, protože vždycky, když pracujete, tak vám klesá morálka. Nerozumím tomu. Já jsem v práci jak namídlený blesk a morálka mi naopak stoupá. Já jsem nešťastný, když nejsem v práci. Tak. A teď to na mě prasklo. Tak, tady mistr vyrobí nějaký kopr. Budeme vařit koprovku. No a doufám, že mi zbylo na jeden... Nezbylo. O jedno blbý prkínko. Rád bych už si dokončil tenhle restík totiž. No nicméně... Nemám 200 goldů, takže nemůžu jít si užít nějakou svegovou činnost. To mi nedělejte, hoši, tohle mi nedělejte, tak. Zničit, zabít, pak doplníme heal lahvičky a už půjdeme na overboje a uvidím, zda nezemřu úplně bídnou smrtí. Ale věřím si, mám poměrně hodně dobrý vybavení. Některý unikátní kousky, který jsem si vykraftil, protože jsem se samozřejmě nebál kraftit kdykoliv to bylo jenom možné. No a spíš řekněte vy, jak se vám tato hra zdá, no. Na první pohled, jak se říká. Tuk. Tohle už vyhrajem, tady už si věřím docela. Ale ten boss, z toho mám pořád strach. Bojím se, aby nebyl schválně daný OP. Jo, vytáhni si healed. Doplníme lahve a bude fajn, bude dobře. Tak, výborně. Ne, replay už ne, jsem na 100% cesty. Takže. Šup, doplnej jich. Tohle je blbý, že si to sami jako nedoplňujou. Už jsem to vykraftil, tak mu to mohl dát. Nemohl mu to dát. Ne, on chce level 5. Já nemám prachy na level 5. Moment, ale já mám něco v záložně. V družstevní záložně mám samozřejmě nějaké skryté vlohy. 150. 150, 70, 290. Kolik potřebuješ? 340, ne. To se nehodí, uživateli Lexa hraje. Dobře, zkusím ještě něco vyrobit. Já tam chci jít, jako... Nechci si přijít pro facku, kterou dostanu do tváře, to rozhodně ne. S tím bych nesouhlasil. Takže mi prosím tě vyrob něco, co se bude draze prodávat.
Co pak já vím, co se bude draze prodávat. Tak, můžeš zkusit od každého kousek, třeba se povede i nějaký ten unikátek. Nepovedl. Dobře, nepovedl. Je tam 21% šance, tak pojď. Kdybych já neustále nechodil do těchto náhodných eventů totiž, tak by to bylo taky jako samozřejmě lepší, ale... Nic úplně unikátního tam neproběhlo. Mystery Quest, ty vole. Nechci. Vypadni. Já tady utrácím všechny své peníze, pak to takhle končí. Takže jacket, no tak samozřejmě budu už vyrábět, od teď budu vyrábět pouze jenom jackety. Train, děkuji. New friend. Nazdar. 10 healing leavesů, ty zrovna mám. A pokud nebudu mít helmu, to je dobrý skill, zatím ho teda nevyužiju, ale mám skill, že když nebudu mít helmu, tak budu mít lepší uhýbání. Evade o 10%, což je jako fajn. 15 defense, kdybych obětoval. Že bych to zkusil, no na bose to zkoušet asi nebudu úplně. Tak, všichni máte maximální morálku, relaxněte si pro jistotku, jen tak pro jistotku. A jdem do toho. Ladies and gentlemen, equipnul jsem si to, samozřejmě ne, což mohlo být kritická chyba, Lexo, kritická chyba. Ale na ty jste u mě zvyklí, tak, lupni ho tam, jdem na bose, připravení. Ano. Tak tady budou asi samý eliťáci. Jo, dobře. Invasion proběhl i přesto, že mám helmu. Tak. Všechno rozkopejte. Všechno zničte. A pana Overboye totálně zesměšněte. No tak. To je lepší, než jsem čekal, ta cesta. Mlékem a strdím oplývající. Doslova. A do písmena. No, tak pojď. Ty padneš k zemi. Žádnou kyselinu neházet. Děkujeme. No tak ta morálka, ta přišla včas. Ťuk. Ale jako... Já už chtěl pana Owlmana. To se jako musí vybrat tady někde. Jo, tady, aha. No tak to bych tady mohl chodit do kolečka. Jak největší troubelín sedlčanský. Tak pojď. Jdem na něj. Těšíte se? Já se bojím. Já se netěším. Tak pojď. Tohle zrovna nebylo úplně to, co chcete potkat předtím, než přijde pan boss. Ale chápu, nechtějí mi to dát zadarmo. Mám furt těch 5 lahviček v kapsičkách, takže já si věřím pořád. Já nevím, kolik by mi HPček teda, ale... Ne, to už ne. Dobře, hochu, pochvala. Pochvala pro pána. Oh shit, já už mi se to spadlo. Overguard. Yes. 700 žil. Ještě mi takhle flákne. Ty hade. No tak. Moment. To ty lahvičky jako dojdou. Dobře. Teď si konečně zaměřil i na někoho jiného. Teď nám i vežím. Yes. Ty vole, ten nekladl odpor doslova. Tady máš. Naval pírko. No tak to já jsem. Já jsem v klidu. Takže budu moct postavit guildu level 2, knihovničku, kde konečně budu podle mě moct odemknout i nějaký ty abilitky na ten. A máme otevřenou novou lokaci. Meanwhile, the royal advisor sulked in the palace dungeon. His brilliant plan had been foiled. To je hlavní záporák pro ty, co přišli později. This is impossible. Trošku jsem mu překazil plány, ale spí mu tady nějaká krysa, takže uvidíme.
Uvidíme, co nám tam namíchá zase. Musí něco zničit, hlavně ne mě. Chci, aby mi ty hrdinové... Chudinka. Má záložní plán, dobře. Undead Army, výborně. Takže půjdeme proti nějakým zombákům. Nevadí mi to, nevadí mi to. Teď už jsem namlsaný, teď už si hodně věřím. Ano, samozřejmě. Potřebuje ještě trošku trénovat. Oh, šajzle. Jsem chtěl říct, že s těma dvěma kostičkama to dá. How can you think about lunch when the country is in such terrible danger? The danger is coming tomorrow, but I'm hungry now. Přesně tak. Nebezpečí může přijít zítra, ale hlad musíte vyřešit už dnes, když jste hladoví, že? Zavřem. Spousta nových questů. Já vůbec nevím, jestli chci jít za 100. Nějaký lokální kompetence. Tak. Upgradeovat guildu, první quest. Jo. Vím, jakým způsobem upgradeovat. Special breast. Tak, bring the blacksmith 10 ancient plateů, jo. Dobře. Zabít 5 krysáčků, tak to je asi to nejmenší. Já nechci ale to, protože jestli si teďka budu najímat nějakou ženu, což podle toho plátu vypadalo, tak na to potřebuju dvě plaňky. Ty vogo, nemůžeš to udělat nahned, pojď, ukaž se. Ale pine plaňky, hoši. A na to bych potřeboval pine logy. Tak to doufám, že tady budu sbírat piney teda, no. Dobře, milý bobře. Každopádně ty se zdokonalíš ve všem. Tady to jede nahoru, to je fajn. Tak, Ancient Plate to je jako fakt mazec, to nechci zatím. Tady crafti pořád. Na zlepšení zase pine plaňky, jsou potřeba snad na všechno ty logo. Pošlu je do lesa a uvidíme, jestli úplně zemřu bídnou smrtí, nebo jestli budu nějak konkurenceschopný. Takže máme tady Battlefield a Dark Ruins. Ty nepřátelé vypadají docela jako štavnatě. Pojďme zjistit, jestli tady nebo tady budou ty krysy. Já potřebuji krysy totiž. Ale kde by mohly padat ty plaňky? Jedině tady. Ale doporučený level je 6 až 25. Tak uvidíme. Dark skin. Nepotřebuji dark skin, já bych potřeboval, hoši, abyste z nich vymlátili. Ano, hele, to je nějaká resourska, pojď. Bavlna, nechceš... Prčic, proč? Vypij si heal. Dobře, ty boboši, ale tohle asi nedají. On ho zabil. Pine lock, jo. Jeden pryč, vši pryč. Dobře. Takže já jsem... umřel jak malej fík.
To se mi vůbec nelíbilo. Ale mám jeden pine log. Tak to jsou, to budu hodně jako slaboučkej, co než se tam dostanu. Trošku na koně, tak... Tak budu asi jako hodně smutnej. Tak to vyhýluj. Myslím si, že výroba heal tlahviček bude nyní to hlavní, co budu dělat. To. A jako musím určitě chodit tam, protože na druhou stranu co jiného mi zbývá. Tuk, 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 tuk. Tohle vypadá taky fajnově. Nějaký tyhle ty special věci. Jsem rád, že mi tam vypadly. Vybavit, okamžitě vybavit, že? Že vypadá to, že už... Schválně, jestli bude evadovat líp. Vyzkoušet se má všechno, jak se říká. No, tak už jsem tady potkal asi všechny nejhorší věci, co se daly. Třeba tenhle liťák jako mě docela vadí. Vypij tu lahvičku. Haló, pane hochu. Vypni tu lahvičku. Vypij to. On to vůbec nechce pít. Vyvoňte. Tak. Jsem se lek. Já už jsem se zase lek, že se nechá seknout. Nedělej to. Zabte ho. Oni ho vůbec nechtějí zabít. No. Tak tady nevím, jestli se chytáme. Dobrý. A teď ta krysa mě úplně vyndá. No jasně, ta mi dává. Dejte jí. Už mi došly lahvičky určitě, já jsem je teda nepočítal, ale myslím si, že už 5 jich bylo. Dobrý. Vem ten log a půjdete, hoši, vy půjdete domů. Tak toho to půjdete určitě domů, rychle domů. Dej, ježiš, ono zabil jednou ranou. Ono jednou ranou poslal domů prostě. Tak dobrý, ale dobrý, takže já budu muset ho začít pořádně vyrábět, no. Vylepšit si věci, to předně. To znamená... Ty, jako všechno chce pine planky, já se z toho zblázním. Určitě to tady vylepšit, tady se vám něco rozlilo, hoši. Tak, ukaž. Ohohoho. Dobře. Můžu vyrábět pine planky. Jdu do toho samozřejmě. Protože z pine planků konečně budu moc upgradenout tady hrdiny a já doufám, že budu moc mít tím pádem 3 hrdiny. I když tady píšou, že budu moc mít jenom dvě party hrdinů, ale ty aspoň budu moc posílat teda na ty nižší levely a uvidíme, jakým způsobem se to rozjede. Tohle bude ještě docela drsná game. Normálně. Tak já vycraftím ten Light Spear. Tak, komplít, děkujeme.
16 wolfů. Okamžitě přetvoříme k obrazu našemu, samozřejmě. No jo, no jo, to bude. To se změní na prachy potom, všechno proměním na peníze. Tak vyšší level už pak by bylo za nějaký maple logy, tak to zase předpokládám, že bude v tom dalším. No. Bandit's jacket. To vypadá dobře. Ale budu potřebovat 4 dark ledry a to už nebude žádná legrace. Ano, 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 ano. A železní ingoty, no tak... No tak to nechci, přijít o 400. Zkusím kompetenci zase jednu. My nemáme moc na výběr, jako co jim můžu poslat, takže já je nebudu nějak speciálně oblíkat. Prostě si to vemte a jděte. Ježiši, tak to bylo asi nejhorší hodnocení, co mohl dostat. No, tak to nic. Tak jsme prohráli. Pět, osm, čtyři, jo. Tak to nic. To je konec. 94. Tohle asi nedokážu nikdy vyhrát. Děkuju vám za účast. Už tam ani nebudu chodit. Tak. Teď budu muset sázet na to. Že to přežiju. Tak pojď. Dobře mi. To jsem nečekal, že se tohle stane. Předtím nás vymlel. Jednou ranou. Jo, dobrý, gohouklávy. To totiž znamená, že budu moct udělat ty special itemy, co tam byly. Oh, ne. Pěkně. Teď bys měl vypít lahvičku. On nemá lahvičky, já jsem idiot. Tak toho nem, nakácej dřevo a zmizte. Tak, výborně. Pojď sem. Vyrob mi dva plankáče, to se samozřejmě hodí. Vylepšíme quest, už to půjde, dámy a pánové, teď už se chytám. Výborně, druhá stáje je tu. A 900. Měme si otevřeně, že to bude... Jo, přilítli. Přilítli ty koníci. Oh, 5 pine logů, boží. To byla dobrá odměna. Knowledge is a power. Samozřejmě. Tady chtěli 3 prkňáče. Jo, yeah. Musím sem hodit pana mistra řezače. A bude to, no tak. Už mám 3 ancient pláty, což je fajn. Vidíte, že pak můžu vyrobit
Je tady nějaký greystingy a podobné věci, takže tyhle ty speciální věci už začnu vyrábět taky. Fajné. I craftíme nějaký věci. Healing medailonky už mám. Uvidímeš. Tak, healing už nemám. Jo, pan Noel je nějaký naštvaný. Vyrelaxuj se. Jsi z té práce hotovej, ne? Nějaký. Tak je pravda, že jsem ho trošku přetěžoval, ale může si za to sám. Ostatně můžeš si za to sám. Hele, já bych vlastně mohl. Klíďo spíďo, zkusit vyrobit ty jackety. Že kdyby se povedla i nějaká lepší. Tak dobrý, ale já myslím, že byly za 2 kila, ne? Při prodeji. To znamená, že by to... mohlo být fajné. Fajné zboží. Yes, povedla se. Takže zároveň vyzkoušíme, jestli náhodou ta, co jsem vyrobil, nebude lepší, a vidím, že není. Dobře. Takže prodat. Šup, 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 šup. Hop, hop. Jsem meršant. Výborně, tak 1500. Juki! Monu, ano, Mona je najmuta. Neboj se, Mono, my ti ten equip vyrobíme. No takže Monu budu moc posílat na level 1 záležitosti a bude dobře. Dám jí lahváčky, tím pádem vydrží víc a bude schopná to trošku jako rozjet. No tak pojď. Mono, mimochodem. Jak jsi na tom v předpokladech? Z jakého si těsta, řekněme? Uvidíme, jak se k tomu postaví žena. Cheater, dobře. Tak. Postavme knihovničku. A můžeme zkoumat. Aha. No, takže tady bude i nějaký strom zkušeností. Heavy vent, healing. Shieldbreaker, no tady to půjde. Takže další věc, která rozšíří tuhle tu hru, mně to přijde fajn. Vypadá to zajímavě. Ukaž, co umíš. Nemám na to prachy, ale... nicméně to vyzkoumáme. Milk. Hey, lady, where's my whiskey and catnip? Whiskey is bad for your health. Meanwhile, an unexpected visitor is about to appear in the village. Že bych dostal ještě jednu ženu zdarma.
slečna je zklamaná. Oh, pozor, už je tady. Přesně, to jsme my. On se ptá na nás. Slečna se ptá jenom na zrcadlo, protože je tak trošku povrchní. Ale my jsme potřebovali někoho, kdo bude pěkný a bude vyhrávat soutěže krásy, protože já to zatím asi úplně neumím. Já jsem v tom svegu špatný. They open a nursing home or something? What's he doing here? Old people often possess valuable knowledge, my dear cat. Valuable knowledge? About what? Polyphonic farts? Slečna kočka se snaží být vtipná, ale já, jakožto starší hoch, si to mohl brát osobně. Tak, výborně. Knihovou mám. Ancient Arts, to už jsem rovnou vyzkoumal. A můžeme Magic Store levelován, jo? Ještě znova, ještě. Ty vogo, další věc, jako tady stavět. No tak to je jako těžší, než jsem čekal. Tady toho je fakt mnohem víc. Energy Collection, pojď, ukáž. Power of Fire. A Secrets of the Cube. Bring the magic to access. Dobře. No tak to vidíte, dámy a pánové. Já si myslím, že tohle je na první díl a na první ochutnávku až až. Začíná se to docela rozrůstat. Vypadá to, že se tady toho ještě bude dít spousta. Možností je přehršle. Teď je na čase se věnovat i tady slečně a rozjet s ní nějaký questy a bude toho opravdu hafec ranec. Ranec jsem říkal, jo, žádný srandec. A já si myslím, že je čas to ukončit. Takže díky moc všem za sledování. Pokud se vám dnešní stream a dnešní hra líbila, nezapomeňte nechat nějaký ten like či koment na YouTube, pokud koukáte ze záznamu. A pokud koukáte na živo, stejně se podívejte na záznam, hojte tam palec, pokud chcete další díly, protože já si myslím, že tahle hra má co nabídnout. Je tam ještě toho hodně na vyzkoumávání. Obzvláště tenhle strom mě docela zaujal. Navíc je to stále jídla cesta, takže uvidíme, co všechno ještě diváci ne, vy nic nepřidáte, ale autoři by mohli něco přidat. Takže uvidíme. Díky moc, dobrou noc a mějte se a uvidíme se asi příště až bez suchých hřiště. Takže čau parto.